Dneska budeme stavět ten nejzabezpečenější dům v Robloxu, aby jsme přežili útok monster. Ale musíme se trošku pohnout, máme jenom 50 sekund. Jako 50 sekund je celkem hodně, ale asi bychom se měli pohnout, tak já vezmu nějaký fialový blok a jdu stavět. Tak tohle si postavím já. No bych si spíš za nějaký zelený, to mám lepší. Já budu modrý, modrý jsou mnohem lepší, nějaký trapný zelený, ani fialový jsou hnusný. Jako budeme stavět dům společně, nebo budeme stavět každý svůj, jako já tu udělám asi navázaný na kida. Už mám jenom 20 sekund, jo to fakt není moc času, asi udělám možná nějakou věž, nebo tak něco. Protože se bojím, že mě ty monstra zabijou, vy se jako nebojte, vůbec nevím, co to bude za monstra, co když přijde třeba Sirenhead, nebojte se Sirenheada. No to nevím, jako jestli přijde, tak asi umřem. Já se bojím hladovýho bouchla ve 3 hodiny ráno. Já jsem právě před velkou jedlo, ale já fakt nejsem hladovej. A já už tady takhle stavím věž, kde se budu moc chovat. 4, 3, 2, 1, za chvilku kde umřeš. Pokud k tobě byl neumřel, tak a jsem bez pecí, podle mě umřel oba dva teďka. To jsou fnavčíky, koukejte ovečka si, to jsou tvoje holky, hahaha. Počkej, já nevidím, já jsem se skoval, já jsem se celý zastavil. On jdou zabít Lilyho teďka. Oni skáčou, pomoc, oni skáčou, prostě mi to neřekli dřív, dobré. Jdu po mě. Já jsem se zastavil tady, jako by v takové krychle a slyším, jak vás zabijí, trošku se o vás bojím, kluci, jste všichni nube, v pohodě. Nube, to zničil. Mě se s tím nejdou, nejste to. Rilly, proč to udělal? Rilly, proč to udělal? Co se děje? Rilly to prostě trolí, Rilly to prostě zničil, Rilly nás nechce nechat přežít, tak já uteču rychle nahoru. Rilly, dostane bán. Ty umřeš, ty umřeš. On to pomnese na ty cíkle. Po mně jde taky hodně, kde po mně jde taky hodně, už jenom 16 sekund, to nějak zvládnem. Rychle nahoru. Musím přežít, o můj bože. Oveska jsem umřel. Já jsem umřel, kdy umřel. Ale já nikdy neumřu. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, 0, tak a ať už zmizí, já jsem to přežil a tohle bylo mega napínavý, ale ty taky. Já taky přežil, no, já si to zničil, ha. On to neměl přežít. Vy jste hlavní podvodnice. Každopádně, abych se domluvil asi tak, že si to nebudeme navzájem ničit a měli bychom si pohnout, ale už nám to není, jako, chápeš, že jsem málem umřel i já. Ne, fakt umřel, tak já si udělat skibery, to je náhodou někam dal od vás. Já si udělám nějaký mega dobrý barák a nebudeme se navzájem trojit a musíme spolupracovat, chápete? Že když na nás útočí takhle nebezpečný monster, tak nám jde o život. To není sranda prostě. To jo, proto já stavím už do výšen. Já tady hlám okna, nemůžu žádný najít. No tak to netroubouchala. Já to stavím právě že do výšky, já dělám takovou věž. Něco jako se dělali věže třeba za rytířů, víš co, takovou rytířskou věž, která bude mega do výšky. A nebude se jí dát dovnitř a ty monstra tam nevyskočí. A třeba když přijde láva nebo tak něco, tak moc nevím, co budu dělat. Kde ty vůbec nic nemáš, tebe zabijou hned. No tycho, to musím dělat jenom na klasu, ne na to, aby to fungovalo. Jinak já si asi koupím megagun za 500 robuxů. A budu to používat, aby když tak nějaký ty monstra zastřelil, kdyby ke mně přišli. Jak to vůbec vypadá ten megagun? Koukněte se, co mám. Oni jsou tady. Kde jsou? Už jdou, bach, já použiju můj megagun, počkat. Ten megagun, já nevím, jestli to něco dělá. Au, oni umí skákat moc. To vypadá jak Darth Vader, není to Darth Vader. A už jsem zase mrtvá, už jsem to nebyl viděl odplavený, já jsem si zase bala. To je Darth Vader. Oni jsou strašně silní. Oni skacou do nakonec na poste. Jo, tihle jsou fakt hodně silní, já půjdu do těch schodů. Kol jsou ty schody jsou docela dobrý. Mě zabijou znova, děláte si ze mě srandu. Oni jsou mega silní, nejde stavět. Oni mě zabili pod druhou, oni mi dali double kill. O můj bože, musíme se ten barák hodně vylepšit, protože tyhle ty monstra jsou fakt až moc silný, podle mě. Že po mně. Tolik oni to jste nepřezil, ach jo. A to se nedá stihnout si to zabezpečit, nech toho. Jako tohle kolo je zatím to nejtěžší, tyhle ti Darth Vaderové. Jsou mega silní, jako Glamrock či Kabata, tisíckrát slabší. 5, 4, 3, 2. Prosím, ať už zmizí. 5, 4, 3, 2. Prosím, ať už jsou pryč. Zachraňte mě! Co? Káž tak, ani to nepřežil. No teďka jdu přezít, víš? Taká to přijde změna. Jako já teď jdu taky přežít a napadlo mě, že bych si tam dal okna, abych z toho mýho baráku viděl ven. Víte, že tady jsou i okna. Myslím si, že tady jsou okna, nebo se pletu. Tady se koupit letadlo. No tady mám to okna, vidíš, to je v materiálech. Jo, ty okna vypadají docela dobře, takže vidíš ven, jestli náhodou nejde nějaký monstrum, takže já si tam dám okna a dám si tam dveře. Jako podle mě můj baráček je zatím nejlepší. Oveska z toho vypadá fakt trapně. Měl by si tam udělat nějakou luxusní vilu. Počkej, to je výborné, já se akorát stavím dohle nahoru, chápeš, tady mám schody. Já to mám lepší vynubové. Pojď se na mě. A budeš tam dělat třeba bazén oveska, aby se tam mohl koupat. No, když už tak nahoře, to je strašně těžké ale postavit. Právě udělat bazén bude podle mě hodně těžší, takže já jsem se dám dveře. A je tam napsaný, že tam může chodit jenom majitel, což jsem já. Tak ať už se to zavře a za chvilku tady budou monstra, tak buďte ready, máme třeba takových 5 sekund. 3, 2, 1 a už jdou. Hohoho, já se jdu koukat. Tady high limit, já nemůžu dál. Zombíce, já je vidím, oni jsou třeba 4, nejhe víc. Oni jsou tady další 3. Já už se koukám, už přichází. Začínám se trošku bát, ale zatím podle mě. Zatím
v pohodě, za ním to přežíváme. Kocha, nemůžeš začít Highlander? Jakože bych to koupil za Robuxy, já fakt nevím, jestli se to dá, ale to se podle mě nedá. Supí nubové. Ach jo. Oni můžou chodit jenom dopředu. Ale no, mě ani skláka, to jsou elka. Jo, dá se to, tak já to koupím, ale stojí jenom 300 Robuxů, takže teď máme nějaký bonusový Highlander, super. Počkej, co fakt? Kolek? To vůbec nevím, ale koupil jsem to, oni tady jenom stojí opodál. Ať už odejdou ty zombíci běžte pryč, jako jste fakt trapní a nesnáším zombíky. Co si myslíte, že nás zabijete, nemáte šance? To je stojí třeba zbraň, protože já jsem si koupil meč. Ne, to stojí peníze, ty máš peníze, kde jsi to vzal peníze? Já nevím, mám meč. To stojí Robuxy, ne Oveska, ty jsi to koupil za Robuxy. Nekoupil, já jsem měl zdarma ty peníze, tak já počkej, já zabiju. No, jako, myslíš, že dokážeš zabít, podle mě docela nemožný. Jsou mrtví. On je tak lehký je zabít, jak to je tak lehký je zabít, to bych fakt nečekal, každopádně, teď už můžeme jít znovu stavět. A já si to jdu upravit, jsem rád, že jsem teď přežil, jako předtím jsem umřel, což je celkem trapný. A půjdu si to pořádně upravit, tak tohle dám pryč a půjdu to nějak rozšířit. Počkej, víte, co mě napadlo? Nahoře si ty baráky pak propojíme a budeme mít takovou společnou mansion. Pochlá, to funguje jenom tobě, ten Highlander, mě to nejde. A to mě moc mrzí, ale tak to musíme propojit někde trošku míň nahoře. Ovecka si budeme to mít propojený, to bude cool, ne? Jo, jo, to bude strašně cool. Díky, já vím, a budeme vedle sebe mít třeba postele a počítače a budeme tam mít dobří televizi a budeme tam k sobě moc chodit chillovat a dolebou monstra, my si vůbec nebudeme bát. To je nechutný, vy budete u sebe bydlet. No postele to nezní moc super. Jako my budeme mít postel přes stěnu, ale že budeme hned vedle sebe, takže třeba když Ovecka bude chtít hrát Blockmine, tak mi napíši, že jde na Blockmine a já se hned připojím, každopádně už si rozšiřuju tu stěnu. A za 2 sekundy jsou tady další monstra, dávejte si bacha! Já spadl! Ajaj. Aha, doufám, že umřeš. Siren Head, počkej, já mám ten gun. Oh, oni jsou hodně obří, ty nás nic nedopadne, ale já jsem odrazen odpadl. Oni skáčou. Oni se nedají ani zmlátit. Já do něj střílim. Pomoc! Dobře, tak já jsem umřel. Já do něj střílim a jim to nic nebere. Já mám gun za 500 Robuxů a možná zabiju jednoho. Já zabiju možná jednoho Siren Head, trvá to tak to dlouho. To ubírá strašně málo, oni mi odpálili úplně na druhou planetu. Jako už jsem taky zabil jednoho Siren Head, oh můj bože, já chci zabít dalšího. Kde jsem? Já tě nevidím, Oveska, si počkej, kde jsi, ty jsi asi hodně vysoko, když nejsi vidět. Za tebou. What, jak ses tam dostal? A tady nahoře, jo. Já už jsem tě viděl, nemě zabije ten Siren Head, já po něm stream, on to nic nedělá. Já mám tu nejlepší zbraň, co tady je a jemu to vůbec nic nebere. Jako Siren Headi jsou hodně silný monstra, on skáče, oh můj bože. Já jsem jednou zabil, ale víc asi nedám. Už jsem 9 sekund a přezejem. Já vám pomůžu, já si koupím zbraň, to jste jenom stovku. No právě, já už mám 110 a to jsem si koupil za předtím 50. Nebo já si koupím Timmy Gun, budu si šetřit. Co jako myslíš Tommy Gun, Riley? Ne, Timmy Gun se to jmenuje. Tak to neznám, každopádně já si jdu vylepšit můj barák a dám si tam možná schody, abych mohl chodit nahoru, to si dám dovnitř. A pak je tady i nějaký interiér, takže nahoře si už uděláme interiér, každopádně teď se vrhnu na schody a dám si tam asi tyhle ty schody, abych měl chodit nahoru, protože když vejdu dovnitř, to tam jakoby nemám cestu navrh a ta se hodí, takže teď budu stavět celou. Víš, že ti po těch schodech Riley můžou chodit i ty nepřátelé? Nemůžou, jsem ještě nepřišli. Jako oni podle mě po těch schodech můžou chodit, Riley, fakt si to myslím. Nemůžou. A jako ty se plateš, Riley, přiznej, že se plateš, ale já jsem tady dal dovnitř schod, ty si tady nedá vůbec hýbat. Jako je tady něco jako žebřík by byl mnohem lepší. Asi ne. Bo na zalobuxe, já nevím, koukně se, pohledej to. Jsou tady plážové věci, ale žebřík tu není, chápeš? Jako žebřík by se mi mega hodil. On tady byl. Je tady někde, já bych ho potřeboval, protože by se mi fakt hodil. Tady jsou schody, stairs. A to není žebřík, možná v nábytku, jako žebřík tady fakt nevidím, tak ho musím chodit nahoru jak hlupák, co se děje, Riley? Už jdou sem. To je žebřík, to první, to je 100% první žebřík. Ne, oni jsou tady monstra. Jo, to je žebřík, jo. V nábytku, nebo ve kde? Ve furniture to hnedka první, to je žebřík. Co tady řešíte, tady jsou monstra. Tichučko, že to jsou pirací nubové. My řešíme, jak sem dát žebřík, Riley, my nejsme ve stresu z nějakých monster. Oveska si moc děkuju, fakt je to žebřík, super. No vidíš, že se tady trošku taky vybavím, já se udělám taky pomocí toho žebříku. Ten žebřík je asi nejlepší, protože ten zabírá málo místa a dostaneš se bez problému nahoru. A pak už začnu stavět můj luxusní mansion. Vy tam s někým bojujete, jako já teď zatím stavím v podě žebřík a nikoho se nebojím. Ha, jak jste na tom? Oni se boostujou. No asi tady dám dvojí patlo, lepové, kolik máte patel? Já jedno. Co to je, to jsou nějaký zombíci, nebo co to je? Jako já teď budu dělat už taky první patro, kde budu bydlet, zatím mám jenom věž, to jsou zombíci, nebo co to je, nevíte? Asi jo, jsou zmutovaní. Vypadají fakt nechutně, chcípni. Pozorky jde. Ale oni jdou ke mně. Dobrý, přezil jsem. To bych nechtěl, ty umřeš, kde? No jste si to skončilo. V klidu, všichni jsme přežili a já
teď jdu už stavět moje první pátro, takhle se to tady rozšířím, to bude úplně luxusní chillovací místnost. Tak, uděláme prostě takovou mega dobrou gamerskou zabezpečenou místnost, protože jakoby chápete, každý chce hrát hry a nikdo nechce zemřít na monstra, takže se spojí naše zájmy. Tady jsou tady počítače, já myslím, že tady jsou počítače, jo, tady počítači televize, tak já se ti dám televizi ke mně a můžete sám chodit dívat na televizi, kdybyste chtěli. O, sorry, kde máš tam červenou. Já se vlastně koupím televizi sám, to bylo dělka, to smazlo. Já se koupím televizi sám, nesít k tobě. Já si taky, nechci nějakou televizi odbouchat, ale to bude smrdět ta televize. Ale teď jde o to, že u mě bychom se mohli dělat všichni společně, jako kamarádi, chápete, jako prostě parta kamošů. Ovečka, si ty budeš chodit ke mně na televizi? Já už se stavím nahoru, abych tam mohl mít nějaké studio. Ne, tady to mám já nahoře nad tebou. Jako, ok, Rilly, jak to máš ty vysoko, děláš si srandu, ty jsi to no zabral. No to teda ne, já se tam zaberu. Ne, já jsem tady. Jako v pohodě, vlezeme se sem všichni, akorát si budeme se trošku zmáčnout, a kdo jde jako teď. Modrý Among Usové! Sus, ti jsou hodně sus. Oni nevyskočí naštěstí asi. Pojďte za mnou nahoru, pojďte za mnou. Počkej, jako za mnou se taky nedostanu, ale Rilly, nemůžu jít nahoru po těch schodech nahoru, já bych se být toho trošku bál, že vylezou po těch schodech a zabijou nás, nemůžu se tak dostat. No, to by mohli, to je schválně, aby se byli vás a ne mě. No to zabijou všechny. Ne, mě ne, já jsem tady za schovaný. Já zkusím, kolik mají Among Usové životu, jako zatím na mě nejdou. Jedám one hit, ok, oni jsou mega slabí. Je všechny zabiju, bam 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 bam. Cípněte trapní Among Usové, vy jste úplně slabou linkatí. Oni jsou mega noobští, no oni se jdu stavět dál. Ty Amongové jsou zatím nejlehčí, co tady byly. Nejde si s nich srandu. Nemůžu si dělat srandu s Among Usem, co mi uděláš, že si s nich dělám srandu. Seš sus, nebo já co? Já tě zmlátím. Ovečka, si ty nejseš impostor, nehledej si na impostra. Ne, ty si to děláš o můj bože, co děláš téhle barvy. Tak z mojí oblíbené barvy, z jaké bych si to měl dělat? Já použiju oranžovou tady. No to je mina barva, to bys neměl používat, to může použít jenom my, a to tady sama neptal. Není. Já jsem se neptal. Ty se jako budeš vydávat za my, jo? Děláš si ze mě srandu, tak fajn, tak já můžu... Ne, já tady mám spoustu barev krásných. Kde je Mia? Oveska se za ní vydává, takže já možná přijdu v noci a dám omylem pusu, protože si budu myslet, že je to Mia, protože má barák z oranžové. Fuj, ale ty víš, že nejsem Mia, takže... No, proč bys dal pusu? To je dost divný, proč bys mu dal pusu. To je nechutný aj. Já vím, že je to nechutný jako trest za to, že se vydává za Mia, používám jinou barvu, fajn, za to ti vezmu tady tenhle kousek stěny, Oveska si a já. Už si jdu udělat interiér. Jako tady budu mít asi nějaký obývák, dám si sem televizi a... Teď si teda pak koupit i nějaký jídlo, OK. Co stavíš nade mnou, Bouchala, to je moje místo. Já nevím, co tady staví, já tady taky stavím právě. Boucha, co tam děláš, proč tam... Zmyslel si to je moje místo. Proč tam vodu, Bouchala? To mi tam dá Rilly, proč je tady žlutá, to děláš ty, Rilly, já si vybírám, co si sem dám za věci. Kdo mi sem dal vodu? Já tady stavím, to je můj barák. To dělá oveskas. Ty si tam děláš bazén, tak fajn, ten bazén byl ale i můj oveskasej. Netvoru se tady já. Já se můžu přemístit, nebo já si dám srandu. O můj bože, už jsem se bál, že mě vyhání ta voda tady, nebo je to lobe můj obývák, jako... Pozor, tam je co je, to jsou kyďáci. To jsou kyďáci, aha, oni běhají. No, on byl zabit boucha, protože mi staví nad hlavou. Jo, a ty jsou hodně sás, těch se bojem. Oni mají v ruce dynamity, o můj bože, co to je za zrůdej. Počkej, já můžu být nad tebou. No, vidíš, oveska se, a ty kydes to můžeš udělat bokem, přes ty žebříka, ty budeš ještě nad oveska se, nebo kolem mě od oveska se musíme dobře se naučit pracovat s místem, takže já si teď udělám obývák, dám si sem televizi, není tady žádnej gauč, ale to nějak vyřeším. Pozor, aha. Pozor, já jsem dávám televize. Myslím, že jsi nějaký nepřátel. Taky jsem to myslel. Já mám Timmy Gun. Nice, tady je moje obří televize. Tady je moje obří televize, televize mega obrovská. Nějak takhle, bude úplně přes celou stěnu. A teď si sem dám nějakou další věc. A to bude gauč. Let's go. To vypadá zatím mega dobře, tady ta čilárna. Co kde? Dávejte si bacha na ty monstra, my jsme už asi všechny zabili, ne? Jo, zabila to kaponělé si Lele. Když má mega dobrý barák. Jako ukáž, já se půjdu podívat, protože teď po nás nikdo nejde, si se neplatu. Kde? OK, ty to máš balkon, děláš si srandu, ten můj vypadá mnohem už než ten Kidův. Jo, veska to má lepší, to se mi moc nelíbí, no nic. Já jdu ven, já jdu tady spíš nahoru do svého baráku, nejdu ven, protože venku by mě zabila, jdu si udělat taky nějak ten vršek. O, tak, tady vylezu, mám tady postel, mám tady gauč, co tam děláš, veska si ty máš nějakou zahradu? Se leze dolů po tom žebříku. No, úplně normálně, jako nejlepší je skočit dolů. A jo, mám to. Jestli tam dám nějaký sklad, dají se sklad na barvy, třeba na nějakou můj oblíbenou barvu, to asi nejde, že? Ne, to nejde, to je škoda. Pozdíš bavil skla. No, jako, protože bych si dal asi na fialovou nekyda, aby byly hezčejší, ale to vůbec nevadí, je takhle to docela v pohodě, protože takhle si to tady dám, abych viděl ven. Rilly, nechodíš dolů moc? Já si tady dám bazén, v klidu.
Jako Rile, mně přijde, že se strašně roztahuješ. Souhlasíte s tím, že Rile se až moc roztahuje a zabral si hned ty nejlepší místa. Jako on si zabral hned ty místa úplně nahoře, aby měl nejlepší výhled a byl nejvíc v bezpečí. A ani se nás nezeptal, jestli nám to nevadí. No vám to nevadí. No stejně nejvíc vadí s tebou, chále zase roztahuješ na mým místa. Jo, bouchat se roztahuješ nejvíc. No jo, bouchat neho si. No protože já jsem z vás nejtěžší a ten, kdo je nejtěžší, by měl mít nejvíc místa, protože jakoby je největší, chápete, takže se to zaslouží mít nejvíc místa, ne? Co výmluvě? A ponestali jste ji na plavo, tady nikdo není a má to zabraný té. Protože jsem si to už zabral, kde já nevím, tak se tam zaber ty zase, můžeme to rozdělit úplně celý tuhle parcelu mezi sebe a uděláme z toho jeden mega dobrý, velký, zabezpečený baráček, já nevím, co máte za problémy. No to teda ne, já s toho nebudu sdílet plochu. No mám lepší balák, neste. No kde, to teda nevím, oba ho máme dobrý, takhle bych to asi řekl, ale já jsem zatím od té doby, co už jsem z toho aspoň trošku postavil, neumřel ani jednou. No, a umřel, aspoň jednou. No, já jsem umřel jednou. Všichni, ty jsi taky umřel jednou. No já v té době, co máme, tak odluji okola třeba. No, nejhorší je Oveska, když si dělám do statistik a bouchal z nějakého důvodu má až moc výher. Jo, je to, že má 14 přežití, 15 přežití teďka. On to asi hlal, když jsme byli venku a neměl kamaráde. Já si taky myslím. Já mám hodně kamarádů a vůbec jsem to netrénoval, abych vás teď porazil. Fakt ne, to bych si nedovolil, já mám milion kamarádů a každý den trávím čas s někým jiným a vy jste jenom jedni z mých milionů kamarádů, ale prosím neodpojujte se z téhle hry, protože jinak bych neměl s kým hrát. No tak já to asi odpojím, co kluci? No tak já bych to ven bez bouka. Nechoď ven z tohle baráku, tohle barák je náhodou mega luxusní. Tak já už teď dělám obývák, udělám si druhý patro toho obýváku. Ono to nebude jakoby obývák, to bude mít asi ložnici. A už začínají fakt hodně luxusně vypadat, máme to fakt dobrý, to je jako Amongové, fialové, zelené, modrý a žlutý Among Us vedle sebe trošku. To jo, no, to na tom něco bude. Kdo mi tam dá burgery? Já ne. Kde ty jsi mi tam dá burgery? Co, jaký burger, já se stavím sám, nemám sad na ty burger. A to jsem dal ty Oveska si nebo ty Rile, že jo, jeden z vás. Já ne. Oveska, z klasika Oveska zase trolí. Já se tady stavím, to vidíš. Jako to je pravda, Oveska z toho dobu staví, to jsem dal ty Rile. Ty jsi myslel, že jako se budu přežírat. Já se nebudu přežírat, když mi jde o život. What? Tady jsou trollheadové, trollové nějací, koukněte se na ně, oni jsou dole, bacha, stavit, ať přežijete. To jsou sourozenci. Já nejsem troll, je to jsou trollfaceové. No tak trollfaceové, to jsou taky tvoje sourozence. Já mám jenom jednoho sourozence a to je Foukal a ten nikoho netrolí. On nechytlé, pomoct. No oni chytli kyďáčka. Běž to zachránit. No jsem umřel. Ne, já ho nepůjdu zachránit. Oveska si, kdy je tvůj kamarád, měl bys ho zachránit? Ty stavíš ty bloky. No já teď dělám už takhle druhý patro, víš, teď budeme druhý patro. A teď bude někde cesta na balkon a z toho balkonu budu střílet na ty monstra, abych je zabil. Kdyby mě náhodou chtěli zabít, tak je můžu zabít já z balkonu a nemusím chodit dolů. Přejít dolů je docela nebezpečný, když tam třeba 50 trollheadů, tak vás strašně lehce zabijou. Tak já si takhle udělám ten balkon, nějak takhle, odsaď budu moc střílet, to bude docela v pohodě. Mě kopíruješ ten balkonem za. Jako kde trošku jsem to okopíroval, Oveska si děláš nějakou obří zahradu, vidím dobře. To je bazén. Ty budeš mít bazén takhle vysoko, to je docela luxus, abych řekl pravdu, můžeš tam chodit koupat. Jo, ale ještě tady musím trošku vylepšit, ještě musím dělat někde ty stěny, přemýšlím z čeho. A to máš fakt dobrý bazén, ale já mám lepší, pojďte nahoru, pojďte, mám party. Rile, já vidím, co tam máš, ale došlo ti, Rile, že každý uvidí, když budeš kadit na záchodě. No a co? No, mě to nevadí, já to mám rád. No, jako na to všichni uvidí, jako nemá žádný soukromí a zase to fakt hezký výhled. No nevím, jako jestli bych chtěl být v tom tvém baráku, spíš ne než jo. Co, tak já si tam dělám soukromý pokoj potom a tam nepadne nic vidět. Soukromý pokoj, fajn, no, já tam taky asi udělám tady někde záchod, protože zatím záchod nemám. Tady, pojď sem. Já jsem pod vodou, nemůžu dýchat, někdo přišel, kočičky budou rostomilí, co to je za kočičky, koukněte se na to. O ne. Mají celkem svaly, si myslím. Střej po nich. A já jsem měl síly, já jsem se jako celý zalej, oni uměli skákat. Já spadl. Já po nich střílem, pozor, relej, ale co to je za kočičky, oni vypadají mega divně. Ne, oni jdou po těch tvých schodech, nebo nejdou, já doufám, že nepůjdu, já když tak zabiju. Nejdou. Co to je za kočičky? Když skáčou strašně vysoko. To jsou nějaký namakaný kočky, vypadají jako bloky nebo jako nějaký golemové. Já fakt nevím, co to je, o můj bože. Chcípni kočko! Kde bacha! Pani bocha, spadni, bum! Spadni! Hej, Rile, tohle zpřehnal, děláš si ze mě srandu? Mě zabijou. Rile! Děláš si srandu, ty nube! Za to ti už nikdy nepomůžu. Vy zabijte ty kočky, dostáváte peníze? Jo. Fakt?
Co namyslím? O, je mám na balkoně, já myslím, to jsou nějaký peníze, jak jsou ta kočka. Au, oni vyskočili až ke mně. Dobrý, já žiju. Jo, přesně tak, oni se dostali mega daleko jako ty kočky, musím říct, že jsou fakt silný. Nečekal bych, že budou až takhle silný nějaký hloupý kočky. Tak, teď si dám dveře ven, ať můžu chodit na balkon. Tady ještě jedna, ať už zmizí jedna sekunda. No tohle kolo jsme nepřežili nikdo. Aha, bocha umřel. Já jsem malým zabil. My dva jsme přežili, dobře, ale. Jo, hezky kde. To mi tady stojí na schodách, zabil bocha, to jsem to čekal. Obecně já jsem nevěděl, že taky umřeš, já myslím, že jsi v bezpečí u sebe v bazéně, nebo jakoby u sebe. Tady v patře, nechápu, jak mohl umřít. Oni tam vyskočili úplně až nahoru. A musíme se tady udělat stěny asi všude, protože ty monstra jsou hrozně chytrý. A dokážou vyskočit všude, což se mi vůbec nelíbí, jak všude dokážou vyskočit. Tak, já to tady musím nějak obestavět. Nebudu ti to dávat na ten basen, takže tady si udělám stěnu, jo? Tohle můžu dát pryč tenhle blok, nebo já dám pryč. Koukej, takhle to v pohodě, než se nám to bude dotýkat. Jo, já tady ještě udělám stromy a přemýšlel jsem, že bych tady udělal ploty. No, jako abych ti tam nelezl, to klidně, ale udělám si tam dveře do toho bazénu, abych si měl chodit kde koupat. Ty můžeš ty květináče dávat úplně jak chceš. Jakože můžou být ve vzduchu. No jakože ne, že třeba může být pět na jednom bloku, chápeš? OK, tak to vypadá mega hustě, to vypadá jako strašně takovej zarostlej les, ale za 4 sekundy už ty bude nějaká další zrůda. Taxi, dávejte bacha! Co to je? Taxi? Kde je taxi? Ne, jakože taxi, dávejte bacha, o můj bože, ne, to jsou tyhle ty hloupý chicky, oveskasy. To jsou ty chickens. To jsou tvoje holky, to jsou glamrock chicky, to je jako by spojení kuřete a fnafka, a nebo je to tvoje holka. Není to chicky chicken? Chicken, myslíš chicken chicken, o můj bože, ale jsi takovej noob, ty vůbec nic neznáš. Ne, to je chicky chicken, že jo, kde? Chicky chicken, nebo já to neznám, asi to tvílele. Já taky ne, kiki chicken. Je to kiken no, chicken. No, asi ne, ale budem dělat se jo, na pravdu. Jo, mám pravdu. Hej, ty říkáš, že má Rilly pravdu jenom proto, aby ti dala pokojky, ale Rilly se mýlí. Rilly neví, jak se to správně jmenuje, já jsem si měl udělat díru ve stěně. Každopádně kiken chicken jsou asi mrtví, nebo jako mě se nedostanou do baráku. Ne, jsou pode mnou, skáčou pode mnou, podívejte se. Jo, tak bacha. Radši neskákej dolů, oveska si, nebo to dopadne špatně. Tak já si udělám cestu nahoru, do mého druhého patra, protože tady jo, tady budu mít hezky nějakou další místnost, dám tam asi postel a záchod a tak něco, protože jako já to chci mít hodně dobře vybavený, já to fakt nechci odfláknout, protože tady budu bydlet celý svůj život do té doby, než zabiju všechny tyhle ty hloupý monstra, který na nás furt chodí. Jsou mrtví. No tak si dali pozor na ty schody, co jim mám nad tebou. Kde? What? Vy jste si zabrali Rilly, co jste mi to udělali nad barákem? Co, já nic, to kid, já nic. No já, to je nic. Vy jste mi to tak dobře zabrali, tak to nejde budu já pokračovat. Fajn, tak já se to zabírám na to veskasem zase, tohle budou fakt hodně divný baráky, až to doděláme. Ne, já jsem na to veskasem, já jsem na to veskasem. No, dobře, no to mě zajímá, jak tenhle barák dopadne. No nic, já tady teď tohle dám pryč a dám si sama si postel, teprve děláš svůj barák oveskasy, ty tam nemáš pořád ložnici, že? Ne, tak já dělám barák, ty základy a nevyžírejte mě. No jako, tady je právě hodně velký boj o to, kde budeš mít místo. Bytou bych si to co nejrychleji zabral, protože mě už zabrali místo nade mnou a nemám teď skoro kde bydlet. Jako, kde seš fakt zlej, nechal prostě tolik roztahuješ, seš malý dítě, ty nepotřebuješ tolik místa, ne? Ty jsi to zabral neplný. No jako jo, protože jsem starší a potřebuji víc místa, protože jsem větší, to jsou 4, mě 13. To bude 13, spíš 5. Já myslím, že tě je 69, to jsou nějaký gorily, bacha. Co to je za monstra, počo, co to je jo, za monstra? Jo, to jsou vlastně obří, ty mě minule zabili. What, co to je za zrůdy, to jsem ani neviděl a vypadají fakt creepy. To je mega nechutně, to je jako nějaký citron, co má prostě venomovský tělo. Viděl jsi tuhle to zrůd, nevíte, jak se to jmenuje, já fakt nevím, já jdu zabít. Jdu po ní zkusit střílet. Skoč za ní. Nebudu za nima střílet. Oni pořád skáčou, oni skáčou strašně moc, dávejte si pozor. Jako já se bojím, ne, oni jdou nahoru, o můj bože. Ty zrůdy jdou nahoru, oni skáčou mega dobře. Už jsem skoro nad mým barákem, děláte ze mě srandu. Jak se můžu dostat tak vysoko, o můj bože? Vy zabijete nějaké monstrum, dostanete peníze z toho, nebo ne? Já myslím, že ne. Já si myslím, že jo, ale nevím, jestli teď nějakou zabím, ale tyhle ty mají. To vyzkoušej. Oni mají tolik života ve skasi, že je to nemožný někoho z nich zabít. Já do nich střílím třeba tak jednu minutu a jim to vůbec nic nebere, to nemyslíš vážně. Bam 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 bam. On dal po mně. To se tady skáče. Pozor, oni jsou u mě. Oni jsou na hře, pamat. Oni jsou u mě, já budu asi mrtvý. Počkej, zkusím zachránit. Počkej, já ji nezabiju. Já ji nezabiju. Jo, taky. Utíkej, nestůj. Jedna sekunda. Jo. Dobrá, dík. To se na cezele. To se divím. Jako přišli jsme všichni, ale úplně nevím, jestli jsme tě zachránili, já ho veska si spíš utekl. No, tak ona mě málem doháněla. Hlavně to, když jste dostali za tohle, jsem si myslím, že víc než normálně. Okej, já nevím, jako já jsem teď mám 813, co se dá koupit za ty peníze? Za 1000 kup letadlo, mě zajímá, jak to funguje. Tak já se ještě vidělám a pak si to koupím, to mě zajímá, co to letadlo dělá, kde je obchod, jo, tady. Kde je to letadlo, ho nevidím. Tam musíš to přepnout na ten baťužek.
Počkej, takže já dám baťužek. A tady je, jo, tohle, to jsou 1000 robuxů, myslíš? 1000, no, ne. Ne, 1000 normálních peněz. Cash, no. Ok, tak to za chvilku na to mít budu, to mě hodně zajímá, co to bude dělat. Podle mě tohle třeba někam odletí, ale jsem vůbec nic nepostavil. A za chvilku půjdou další monstra, takže musím jít znovu stavět. Pak si uděláme house tour našich baráků, ale tohle se mi moc nelíbí. Co bude teď? Doufám, že nebudou taky ty kočky, ty byly fakt otravný. Zombíci jsou docela v pohodě, ty jsou slabí. Jedu a mám k tobě, Rile, sorry. Ty to flákáš strašně, ty to mi baráku úplně strašné. Já už jdu dělat na druhý patr, já jsem spadl dolů, ne? Co jde za monstra? Dělujeme rohčíky, ty jsou docela slabí. No ale tak tě dokážou zabít. Bouchá to na fláka, on neumí stavět, vyslele. Fakt, to neumí stavět, to jsem nečekal. Já umím stavět hodně dobře, ale všude tady okolo mě jsou číky a já se čík bojím, chápeš? Já se bojím FNAFka, protože FNAFka je ta nejděsivější hra na světě, ty bys taky měl bát FNAFka po kakánku. Já se nebojím FNAFka, FNAFko to je pro děti. Já si srandu, Rile, jak můžeš říct, že se nebojíš FNAFka? FNAFko je mega děsivý. Ne, to je pro děti, to je pro kidy, že jo, kidy? No, to je pro dospělý kluky, tady se mu nebudu souhlasit. FNAFko je nejlepší. Ovečka, si žije FNAFko mega děsivá hra? No, nevím, já jsem v životě nehrál, asi ne. Děláš si srandu? Oni jsou úplně hloupí, oni tomu nerozumí. Já taky myslím, že tomu nerozumí, kidy, protože ovečka, si ty se jako nebojíš glamroka Freddyho, který dělá ar. To je mega děsivý zvuk. Ar. Tady to někdo jde žebřík. Spíš ne, ticho, odejdi z mojeho baráku. Kde žebřík? Já ti budu dělat ty zvuky doucha, dokud se nevyděsíš. Ar. Ohni, jsi strašně tlustý, mi tady zavazíš. Podle mě se bojí, Oveska. Podle mě se zavazí. Ty se to bojíš, že jo? Ar. Jdou nějaký monstra, počkej, jdou nějaký monstra. Jaký jdou monstra? Proč by se to měl bát? Ne, až za 40 sekund. No já nevím, proč je to dělá Glamrock Freddy. A je mega děsivý, tak se dím, že se to nebojíš. Každopádně já si jdu udělat další pátro. A nahoře si udělám bazén, já budu mít jakoby střešní bazén. To bude mega cool. Já budu mít ten nejluxusnější bazén, zvlášť lepší než ty Rile. Tohle spawn point by měl být. Když se to nastavíš, tak se tady respawne. No co si udělal, hej co? Já jsem si tady nastavil u sebe, ty mi to ničíš. Počkej, jak to můžu nastavit? Oveska si to jako jenom někam položím a tím se mi to nastaví? No, já nevím, podle mě jenom když to položíš, tak se ti to nastaví. A jo, on jde jenom jeden na jedný parce, ale můžete mít jenom jeden. A tak je u Oveska, tak to je v pohodě, abych to nechal klidně u něj, protože od něj to máme všichni kousek do svých baráků. Ne, je u mě. Co? Tak se to přetlačujte. Hej, ty to máš úplně ale mimo. Ne, je skvělé. Ojdiš, jo, to dropneš dolů, jo, to je v pohodě. Jako jo, jenom skočíme dolů, jo, to je pravda, no, ale třeba u Kida by to bylo na nic, protože on je hrozně dole. Já si koupím laser gun, má to někdo? Já nejsem, to jsem nad tebou. Laser gun? Má už někdo laser gun? To nemám. Pozor, kočky, já budu mít za chvilku to letadlo, ještě potřebuju 140 coinů a myslím si, že to letadlo bude fakt cool. Jako ten laser gun bude podle mě taky dobrý, ale nemám ho, bohužel. Tak, ještě to tady trošku zastavím, udělám si okna. Co to je, to dělá vtipnej zvukové zkazy? Já vím, ale nevím, jak z toho střílet. To dělá si takový lesvuk. A jo, dívej se, kolik to ubírá. Ukáž, střílet, to jdu dívat. Piu. Ukáž. Je to úplně ničí. Tak je to dostat dobrá zbraň a dělá strašně vtipný zvuk, takže nevím, jestli bych ji úplně používal. Při něco, co dělá piu. Není úplně jakoby zbraň pro takový frér, jako jsem já. Já mám zbraň, co dělá takový lesvuk. Pa. Ale to dává peníze, když zabiješ ty monstra, vy jste říkali, že ne. Já jsem říkal, že jo celou dobu, oni říkali, že ne. No právě, tak oni jsou úplně mimo. Vidíš, aspoň jednou mám pravdu, já ty mi říkal, že jsem hloupej a že mám špatný známky, ale je pravda jenom to, že mám špatný známky, ale jsem chytrý, protože jsem věděl, že to dává peníze. Ty teďka budu mu zabíjet pořád. Já už potřebuju jenom 70 coinů a budu mít to letadlo. To letadlo mě fakt zajímá, co udělá. Podle mě do něj můžeme všichni naskočit a lítat třeba nad mapou a házet na ně atomové bomby. To by bylo mega cool, ne? To asi těžko. To atomová bomba stojí tady, má snu, kolik stojí, jo, 500 robuxů, tak jedna za 500 robuxů. Já se trošku bojím, že by nám to zničilo i ty baráky, protože atomovka zničí baráky, nebo by to trošku škoda použít tu bombu a přijít o všechnu práci. Co jsem teď do toho dal, to bych byl úplně mega naštvaný, že jsem si to zničil. Ne, kup to, to je chill, úplně. A co když mi to zničí barák, Rile? Můj bába by to vedl za ne, jak to nekvalitní. Můj taky. Tak to můžeme když potom otestovat, každopádně já si tady teď udělám střechu a budu dělat už bazén nahoře, ten můj bazén bude mega dobrý. Takhle to musím dodělat, OK, let's go. Ještě tady, jako zatím je to fakt hodně dobrý barák. Kdo si myslíte, že to má nejlepší? Oveska si myslí, že to máš nejlepší ty, nebo Rile, nebo Kit? Nebo já? Podle mě já. No já si myslím, že já, Oveska si. Jako, vy každý řeknete, že to máte nejlepší vy, že ta vaše stavba je nejlepší, to je hodně sobecký. No a ona fakt je nejlepší. Podle mě to máme všechny stejně nádherný. No, pravda, i já, že jo, kide? Kombucha, přesně tak, snedce.
Čau, kide. Čau, dobrý, za to mám popojený takhle. Tyjo, ty schody to máš hodně dobrý, to ti nic nezabije. A ty to sdílíš s bouchalem, to je hnusný. No, jak jako to se mnou sdílí? On to se mnou nezdílí. What, really, koukni, jako já, koukni, kolik mám místa na bazén, já jsem teď tady, pojď se podívat. A ty jsi mi tady nechal na bazén reálně třeba jenom tak 5 bloků, to nebude bazén, ale spíš akvárko. Slendry není, všimli jste si toho. Kde? No venku. O můj bože, jsou slendrmeni. Čau, slendrmene, já tě jdu zabít. O, oni jsou mega rychlí. Ne, oni mě berou hodně. Taky. Aha. Já spadl. Já jsem zabil slendrmena, jednoho jsem zabil, druhýho, třetího, let's go. O, čtvrtý slendrmen, 4 slendrmeny a mám tisícovku a můžu koupit to letadlo, let's go. Kus, jde nahoře. Kde chceš mít ten bazén? No já si ho udělám nad svým obývákem, Rilla, bude to pěkně na nic, počkej, z toho letadlo používá, už ho mám. Co to je? To se prostě jenom pošle. Aha. What? Koukněte. O, dívej. Ale tam nemůžu vás vít víc a to letí jenom rovně asi. Co to je? A kde to letadlo? To se zastavil s ostrom, nevadí, zkus to znova. To se nedá ovládat. Tak dětská hračka. Jako je to jak nějaká hračka, to zkusím možná ze střechy, že by to lítalo takhle. To fakt moc nelítá, tohle to není zas tak dobrý, jak jsem čekal. Pojď za mnou. Rilly, já jdu za tebou, ale jdu si spíš udělat můj bazén. O můj bože, uhni. Tady žebřík. A kam ten žebřík vede? Nahoru, ale to nechci mít nad tebou. Kouni, kde jsem chtěl mít bazén. Já jsem chtěl mít bazén tady, jakoby vedle té oveskasové zahrady, jenomže někdo mi postavil bazén přímo tady, takže já tady nemám skoro žádný místo, mám na ten bazén pár bloků jenom. Fakt děkuju. Tak ho můžeme sdílet ten bazén. Ten na mě, nemáš zač. A ne, ten na Rillyho, protože mi tady zabral strašně moc místa. Ne, nechci to s tebou sdílet, Rilly. Já se tady udělám prostě ten bazén potápěcí, že to je takový akvárko. Oveska si já budu mít z toho bazénu, skokánek rovnou k tobě na zahradu. John Doe, je tady John Doe. Cože? Kdo to je? Co to je za monstra? Co je ten hekona? On skáče a rychle jdu k sobě domů. O můj bože, to jsou nějaký hekři, já to vidím. Oni skáčou nahoru, kde oni budou za chvilku u tebe, skáču docela hodně, dávej si bacha. No ale kam mě nemůžu, no tak kam mě dali hity, ale nemůžu, tam mám sklad, jen jsem dostal pár hitů. Ok, ti hekři jsou docela dobří, já už si dodělávám bazén. Tohle jako ten nejvíc luxusní a nejvíc zabezpečený barák zároveň v jednom, bych řekl, jako my jsme fakt dobří stavitelé. Ovecky si to máš mega hezky tu zahradu, bude tady grilovačka. Ne, nemám totiž grilovací věci. A ty tady nejsou, počkej, nejsou na v té pláži, já si myslím, že v té pláži možná nějaký takový věci jsou, ne? Nebo se pletu. Ale tomu si musíš koupit za robuxe. A jo, já mám zimu, počkej, já mám zimu, tak mě napadlo, že bych mohl všude dát tady ty bodáky, to nemám koupený, aha, to bych si musel koupit. Mám nějaký jídlo, mám golden apple. Tam je totiž všechno ukázané, ale nemáš to koupené, chápeš? No jasně, no tak já to nebudu používat, no možná si koupím jídlo, protože jídlo se mi bude fakt hodit. Já si koupím jídlo, protože jídlo potřebuju, protože jako já pořád jim, takže já si do svýho baráku musím dát nějaký jídlo, ale to je všechno, co potřebuju. Jo, jídlo fakt jako potřebuju hodně, protože já jim jako třeba tak 5 jídel denně, kolikrát denně jíte vy? No já jim třeba tak 100krát, 1000krát. Já jim nulakrát jen cvičím, abych měl sex pack. Kde ty jen cvičíš? Oveska si, jak často jíš ty? Málo, já jsem fit. Ty fit, ne, nechtěl jsi říct fat, ty jsi spletl z jedno písmeno, f a to ne, f i to ne. Ne. Fit znamená, jako jsi hubenej, chápeš, a to ty nejseš. Já právě, já jsem. A, dobře, no tak si to myslím, si sem dávám vodu, ať se mám kde umýt, abych nesmrděl. A mohl jsem se sprchovat a za chvilku pou nějaký další monstra. To mě zajímá, co půjde, jako ty hekři byly docela silní, ale už máme ty baráky tak dobrý, že se k nám skoro nedostanou. Je to ještě něco, co bych měl dát koupit, jako podle mě. Tohle zatím nejlepší koupě, já ho zkusím použít, až ty budou monstra. Co děláš s tou pizzou, Rilly? Ty jsi drink? Dívej. Dáš mi napít a dáš mi pizzu, prosím, mám hroznou chuť na pizzu a na to jídlo, prosím. Jako bylo by to o tebe hezky, abych se rád najedl. Tak si kousni. Ne, pizza moje. Co děláš, ty sírová? What, co to je? To jsou červení halkové. Počkej, co je tohle za monstra? Co Among Us? To je Among Us. To jsou namakaní Among Us, o můj bože. Na své si dokážu zabít. Bam, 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 bam. Oni mají strašně moc životu. Jednou jsem zabil skoro. To bylo mega silný, to nemáme moc šance, podle mě. Tak to jsou muscular impostoři, nějaký mega namakaní impostoři bodybuild, že oni dávají třeba 3/4 životu jedným hitem, to ne. Já utíkám, protože jednoho zabiju možná. Cípni impostory, já jsem sus Among Us, já jsem impostor. OK, jeden je mrtvej, a co dál, teď nějaký mega další. Moc HP. Jako mají fakt hodně životu a začínám se trošku bát. Ba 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 ba, chcípni nube. O můj bože, tady je nějaký další. Já zabiju tady ten mrtvej. Pane, pomoc, pomoc! Rilly, kde seš? Tam kempujete, já je budu zabíjet. Tohle mi nežer. Já jsem tě nevyžral, nebo vyžral? Možná. Tak zabiju dalšího, chcípni. Jak on umírá. Dobrý. Že jo. On úplně vyletěl do vzduchu, co to bylo? Co se s ním děje? On teď lítá tady okolo. Já ho zabiju dřív, než doletí. Ne, on jde ke mně. Umři, nubáku, je mrtvý, paráda. Prosím, já ho nezabiju asi. Jo, zabiju. My tam fajtíte, asi tady děláme klasný obývák, ty jo. Kdy jako zatím je to docela dobrý ten obývák, možná to má zatím nejlepší. Ty jsi udělal schody, jo, veska se oni nefungujou. Jo, fungujou, dobrý. Ne, to je speciální parkour, který musíš vyskákat, aby ses tam dostal. Taky jsem ho zvládl a teď jdu nahoru a jdu si dodělat svůj bazén. A jak se tady dostanu navrch?
Takhle, jo, dobrý, a dostal jsem na další vrstvu vody. A ukáž ty relety, tam máš. Co ty tam máš torči a ten internet taky mega hezký. No to mě zajímá, kdo vyhraje cenu za nejhezčej zabezpečený barák na světě. Zatím je to mega vyrovnaný a podle mě já vyhraju. I když nevím, možná ne. To budu já vynubova. Ne, já musím vyhrát, fakt. Jako ten internet je docela důležitý, já tam zatím si moc neumím hrát s detailama, jako umím udělat dobrý barák s obřím bazénem a dobrým komplem, ale neumím si moc hrát s detailama, zatímco vy si umíte s detailama hrát hodně dobře, což je důležitý. A zase můj dům je mega zabezpečený a já tam půjdu ještě nějak dole zabezpečit ty dveře asi. Každopádně bazén už mám, ten bazén je docela dobrý a teď jdu dolů. Mám jako trošku menší bazén než ty oveska, se bohužel. A já mám ale ještě dobrý bazén, je hlavně 3 bloky vysoký a jdou další kyďáce. Ano, bačci už do. Počkej, oni jdou kidové, tak já jdu zkusit se zabiju vanhy. Ty kidy bych mohl dát, to bude hodně coinů. Oni jsou mega easy, ty kidové jsou easy kidé. A to nejsou kidové, to jsou nějací impostoře. Fakt, to jsou impostoře. Nejsou to náhodou kid zombíci, jakože děti od zombíků, vypadají tak. No, možná, jsem nemá nic společného. Fajn kidé, tak nemají, on to říkal oveska, že to seště, já se to nemůžu oveska si, proč říkáš, že to jsou kidové, když to kidové nejsou? A jsou. No vy zase nejdete zocadák vypadat jako zombík. Ne, a nechci to vidět. Pochopu, to tady zhnilo. Really, co jsi tam udělal? Ty nemáš zrcadlo oveska se? Ne. A spíš se nechci v něm vidět. Protože bys zjistil, že nejseš fit, ale fit, že? Ne, já jsem fit. Fit. Tady mám židle udělané. Uděl jsi tam posilovnu, jestli seš hodně fit. Ne, to tady není. Tak jo, teď půjdu nahoru. A Rile, co mi tam jako dáváš? Proč mi tam dáváš nějaký bahno nebo co to je? Fuj, ten nechutný. To je jako kdybych do té vody nakakal. Ale jsem do té vody fakt nenakakal. Toto jsem tam nedal já. No vidíte, uberte body na hodnocení, Bouchalovi, on kadí do vody, do bazénu. Nekadím do svého bazénu. Nechutný. Fu, to spasa. Jako jsem prase, ale nekadím do svého bazénu, to by bylo moc jako nechutný na mě. No právě už je. Na tebe nikdy. On tam fakt kadí, fuj. Fuj, to je nechutný, co? Ještě mám dodělaný ten svůj bazén a teď se vrhnu dolů na zabezpečení tady těch dveří. Jako nějak to tady víc zabezpečení, asi sem dám třeba nějaký speciální bloky, nějaký bodáky nebo tak něco, jakoby něco, čím budu bránit těm zombíkům, aby se dostali ke dveřím. Je to něco takového. Já jsem nám asi tyhle ty zabezpečený, takový ty železný bloky, oni vypadají mega tvrdě, to jsou nějaký, já nevím co, to je nějaký železa. Ne, tady je obsidian dokonce, OK, tak ten si sem dám, ten je mega tvrdý. Jak tvrdý, jak je hodně tvrdý obsidian? Tak jako obsidian je jeden z nejtvrdších bloků v Minecraftu, ne? No a co to znamená, že tvrdý, jako jak hodně? A, jakože třeba kdyby ho ti zombíci chtěli zničit, tak to bude trvat třeba, nevím, 5 minut a mezi tím se despawnou. Funguje to tak, ne? Oveska si, je obsidian nejtvrdší materiál ve hře? No, tady v téhle, to nevím, možná jo. O, co to je za monstra, počkej, tady jsou troll hedi, nebo spíš troll faceové, oh, můj bože, troll faceové, dejte mi pokoj. Ne, oni jsou u mě v baráku, oh můj bože, trofejsové, prosím, běžte pryč, trofejsové, dávejte si na ně bacha, nebo je běžte zabít, prosím, ani nezabijou. Stačí zabijou. Já jedu zabít. Tak se postav dost do výzky a bez bezpeci. Aspoň budeš mít coiny, když je zabiješ, jako bych je taky zabil, ale málem zabili oni mě a to fakt nechci riskovat, hloupí trofejsové. To je strašně těžké sejmout, jak jsou úplně uzoučcí. Jako jo, právě, ale mají velkou hlavu, podle mě, kdyby se trefoval do hlavy, tak si tě podaří zabít, ne? Je za ně málo coinů. Musíš spíš do těla. Za ně jenom 5 coinů, to je strašně málo. Za ně je málo, ale víte, za koho je hodně, za takový ty zmutovaný zelený příšery. Tak a už jsou pryč a já musím dodělat svůj interiér. Protože jako musím si fakt vyhrát s tím interiérem, mám to za ně jenom takový blbosti. Takže já si tady dám asi třeba tyhle ty lampy si dám do obýváku, ty se totiž do obýváku úplně hodí a dám si třeba sem do rohu jednu, pak si dám jednu ještě sem, protože lampy jsou fakt důležitý, si myslím, sem dám ještě jednu lampu, tak paráda, lampu už tady mám fakt hodně a teď bych si tam dal nějaký další hezký věci a ty torči jste vzali všechny jakoby v tom lightning, nebo berete nějaký jináčí věci do interiéru než ty věci z toho lightning? Ne, to je v tom lightning. Ok. Co? Lightning? Jo, jen lightning, přesně tak. Tak, dám sem ještě nějaký světla na strop. Počkej, jak si dostanu třeba oveska, se to nějak propojím na vás, abych mohl chodit k vám na návštěvy. Ne. To nemusí, to je bez toho. Ne, jsi fakt moc hodný, ale tohle už je moc, Bouchala. Ale ne, tak aby jsme mohli třeba na společnou návštěvu, víte, třeba když si řekneme, že budeme dneska chillovat, tak bychom to neměli moc daleko, kdyby bylo dole náhodou monstra a budeme společně hrát Blockmine, když to bude sranda, o to se nechcete ochudit, ne? Já tu mám počítač. Ne, to fakt nemusíš. A tak jo, tak napojíme se to aspoň nějakým mega rychlým internetem, ať můžeme spolu volat na Discordu. Uvidíme.
nepředbíhej zatím. Jo, žlutí amongasové, dívejte, nemám co si povídat. Žlutí, děláš si srandu, kideti jsou mega nebezpeční, tak já se udělám ještě trošku nahoru. Tak a ty mám zelený schody až na střechu, paráda, ať to ladí s tím kidovým interiérem, super. O, sakra, co se tady děje, co tady do amongové vy zabijte, oveska si. Oni jsou strašně rychlí, o můj bože. Mají málo hapel. Oveska si dej jim co pro to nubákům, tak a já už jdu dělat ten svůj interiér. Tam musí chodit prostě vždycky tím spodem, protože to úplně na nic, jakoby. Jak se mi to tady nahoře se lektu, vůbec vypadá zvenku ten náš barák. Ty pa mega dobře, jak se na to koukám, to je takový umění, bych řekl. Ty už nedostáváš peníze, jak má umřeš. Jakoby jakmile jednou umřeš to kolo, tak je pak už nedostaneš, a když přežiješ, tak myslím, že dostaneš hodně peněz, ne? Uá, tebe zabili! No však jsou na jeden hit. Oni tebe dají na jeden hit? Jo, vás ne. Já nevím, já jsem se jim utíkal, nevěděl jsem, že jsou až tak silní. A tak jsou to impostoři, víš co, v Among Us taky zabiješ na jeden hit. Jo, jenom 50 coinů, co to je? Jsou moc silní. Nen se mi ty slamy u toho vchodu, jo? Jo, neboj. Jasně, kde nebudu to ničit, já se jdu dodělat svůj interiér a budeme moci za chvilku na prohlídku, jako přemýšlím, co tady musím udělat. Tak se na to koukám. Mám tady lampy, ale chybí mi tady třeba nějaký stůl nebo prostě něco takového, kde si člověk sedne ke stolu, dá si nějaký dobrý papáň. Jo, tady tohle je stůl, super. Tak ten bude tady a na ten stůl si dám papáň, který jsem si koupil a k tomu si dám třeba 3 židle, protože tam u mě bude často hodně lidí. Já jsem budu zvat na společný obědy. Já už mám balkon s počítačem, úplně se vším. To tam nikdo chodit moc nebude k tobě, co? Já tady mám tak milion wafli, já jsem jim tam dal strašně moc, oni šli dávat prostě nějak do sebe, to bylo docela divný. A teď si tam dám nějakou židle, jo tady, dám si sem židle, jako někdo ke mně bude chodit, možná Mia a Oveskas a Tyrilly a Tykide, prostě všichni celá párta kamarádů, ne? Já nevím, u tebe to smrdí. A tvojí další 1000 kamarádů nebude chodit? Ti asi nebudou mít čas, Kide, to je jedno, o tom se nechci bavit. Já vím, že to možná trošku páchne Rilly, ale přesně proto si tam dám tady tyhle ty květinky, ne, ty květinky. To úplně vynahradí, protože květinky nádherně voní. Takže všechen můj smrad pohltí, to je dobrý. Hehehehe. No ty květinky spíš uvádnou z toho, jak to ucítí. Cože? Co je teď za monstrum vůbec? Já tam nevidím ven přes můj barák. Dám si květinky vedle záchoda, protože tam to bude smrdět nejvíc. Nejvíc? No, to bude teplá ta sam vykadí a pak on to nemá napojený na vodu, tak to budu muset vynásat. Co tam je teď za monstra? Čověska se. Nevím, co děláš? Co to je? To jsou nějaký hackerský alieni, o můj bože. Bacha na ně, bacha na ně! Já zabiju. Co to hacker alieni, ne? Nějaký ufoni, o můj bože. Oveska si zabije, oni po mě prosím pomoc! Kde? Tady jsem před tebou! Pomůžu, já ti pomůžu! Zachraňte mě, já mám málo životu! Ne, pomoc, Oveska si prosím, prosím! Dobré. Mně zbylo taky 1% života, já jsem byl málem mrtvej, o můj bože! No my jsme tě zachránili, ty nube jeden, mám si umřel, mě bys tam poděkovat. Oveska si moc děkuju, že jsi mě zachránil, jsi fakt hodnej a ty Rilly, ty jsi taky hodnej a nemusíš mi říkat, že jsem nu. No a já jsi zachránil nejvíc, Oveska si udělal nic. Ale pozor, jsou tu číky. A pojedou číky, pomoc, pomoc! Rilly, teď zachráním já tebe, koukej. Tak to ti moc nepomůžu. A zachráním tě, Rilly. Co? Tohle nic nedělá. Jako chceš zachránit tím letadlem, však je za tebou. Jo, už letí. Co? What? Co to je? Odehnal se trochu. Oni mě v tomhle tohle zabili hned, tohle úplně ta nejhorší zbraň, co asi existuje, jako musím říct, že letadlo je úplně k ničemu. O můj bože. Je úplně teďka ničím. Já taky, oni furt běží za mnou, ale. Já jdu taky zajít, já vám jdu pomoct. O můj bože, vás zachráním, vypouká kánce, vezmu si svůj megagun a jdu vás zachránit. Chcípněte vy hloupíčíky, bam. Dobře jim dáváme zabrát. Hezky, oni všichni jsou mrtví. 748 mám. Jo, číky už umřeli a já už mám taky hodně, ale jako já už nevím, co za ty peníze koupit, co mě přijde. Že jsem si všechny důležité věci koupil, chápete, zbraně už mám. Tady třeba, počkej, co je tohle gravity coil, jak se to, co jsem si koupil. Díky tomu můžete víc skákat. Budu mít rocket gun. Ty budeš mít rocket launcher, to bude mega. Já cool, jako rocket launcher bych taky chtěl. Jo, nube, nezaveď. Co jsem by jako děláte furt, já pořád stavím, vy si s tím nedáváte moc práce asi. My si dáváme fakt hodně práce, kde každopádně. Jakmile přežijeme tuhletu útočnou vlnu, tak bych šel projít naše baráky. Jsou tady dole nějaký monstra, jdeme vyzabít a jdeme projít naše baráky a vybereme, kdo má ten nejlepší zabezpečený barák ze všech. Uděláme si house tour. Oveska si vidíš, nějaký monstrum, podle mě jsme všechny zabili, ne? Nebo ty jsi zabil spíš? 18 sekund, ty nube. Já potřebuji monstra, ještě poslední monstra. Potřebuji. Oni teprve přijdou, fajn, tak počkám, ať tě zabiješ, a já chci vidět ten minigun, nebo spíš rocket launcher, to mě zajímá, co to dělá, já nechci pizzu! Dej si pizzu, anebo Coca-Cola. Pizza, mama mia a Coca-Cola, fakt na to nemám chuť. John Doe, o můj bože, to jsou ty hekři, ne? Nejsou to ty hekři, bacha! Jo, jsou v chillu, co v pohodě. Střílujte po nich! To nevím, co má být. No, to jsou nějaký hekři. Oni mají moc HP. Oni jsou moc silní. Jako berou docela hodně, teď mě dál hit a oni mega rychle. Oni mě zabili. Co, ať mě zabili? Sakra. No jo.
My jsou rychlí strašně. Mě taky zabilé, já jsem nedával pozor, tam vyskočil úplně nahoru. What? Proč mám tady tohoto razítka Roblox? Co to je? Oni mě taky zabili, no ale já už jsem to přežil. Každopádně za chvilku půjdu pryč a půjdeme si prvně projít asi třeba tvůj barák, jde před tvůj nejníž. Proč já ti zabiju, pomůžu tě zabít. Mě znova zabili. Ne, já jsem spadl. Vidíš, jak jsou silní? Ne. Vchod je nejníž, tak jdeme prvně do Kidovy baráku. Kide, pojď nás provést, rychle jsme ve zvětší. Pozor za tebou, Kide. Ne, to je, pomáh. 7, 6. Poslední už jsou mrtví. Dobrý, jdeme spojit do Kidovýho baráku, to mě zajímá, jak to tam bude vypadat. Počkej, dívej, co mám. Střílej. No tady vysvětka u vchodu, jo. Bum. Ua, to je mega cool, to jsme u vchodu, Kidi, jako jsme vevnitř. No tak pojďte na to, už se kam u vchodu. My jsme tady, my už jsme vevnitř. No, ale vy už jste tady, takže tady máme jako takovou. Co dělá, dnes je mi tady bude to smrdě, to také to metu. Tady máme kuchyny, jo, a tady máme jeden stůl, kde jsem mám nachystal takovou svácu. A tady máme květy na sedě, mám výstavu se kytycek. Vypadá dobře. Jako ten interiér je fakt útulný, Kidi, a co je tady nahoře, kam to vede? No tady mám takový obývák, kde mám gauta a další obsazení pro vás, kdybyste měli hlad, to je hrozně hubený. To je popcorn. Díky, Kidi, že mi tak lichotíš a tady se dají ještě víš, nebo jo dá, o můj bože, ty skoro jsou mega hustý, jak jsou ze skla. Tady máš kompo? No tady mám kompo, tady hlaju a tady je spam, kde jsem unavený, dělám se u toho na televizi. A to je stejný sen, že se musím mít záchod, jo, tady úplně nahoře. Ne, cat něco. To je catnap, ne, to není catnap, to je cartoon cat, o můj bože. No ještě jsme tady v těch zabezpečených barácích, kde se nám nic nemůže stát. On skočil úplně, on je tady. Oni jsou tady, schovejte se za mnou, do baráku. Jo, já jsem tady teď, Kidi, ve tvé koupelně, to je taky mega útulná, bych řekl pravdu. Zajel, dal jsem si s ní hodně práce, pak tady jste mám takový bazén. Já ho zabiju. Ten bazén je taky dobrý, dneska si ho zabiju, hoď, můžeme jít k Rylimu. Dělej, střílej víc. Tak ohni ne, střílím do tebe. Počkej, střílím. Dobrý, je mrtvej. Nice. Ty jsi mě říznul, teď jdeme k Rylimu, Kidi, tak se nás u Rylého. Ty jo, Kidi, máš dobrou koupelnu. Jdeme na to. Tak pojď, Kidi, kde jsi? On má vchod tady nahoře, to je mega hustý, no, tady se jde dovnitř, okay, to je pas zatím docela povedeně. Tady je můj kancel, ne, toto je můj kancel. Se jenom dívám. Ty tady pracuješ, Ryle, děláš si srandu. No, tam pracuju, Kidi, kde jsi? No, já jsem tady na schodách, kde jsem se dostal z bazénu. Jo, skvělý, tak tam mám kancelář a teď tady bydlím, tady mám pokoj, ložnici a všechno dohromady, i sprchu a koupelnu. To je fakt dobrý, že můžeš tady u vás je televize, kde chceš, to si fakt povedlo. Jo, všechno tady dohromady. OK, a pak ty máš venku ještě bazén, to je taky docela dost dobrý, Ryle, je to posezení. A teď bychom mohli jít možná k Oveskasovi, ty bydlíš hned o patro níž Oveskase. Jo, tak pojďte sem, tady je posezení venku s počítačem. A už jsem tady dobrý, to je mega útulný. Jo, tady je polička s jídlem, televize a na spaní a záchod. I nahoře, můžete jít ještě sem nahoru. To mega útulný, jak to ještě chci hál. Tyhle bloky tu neměly být. Hlavně záchod je úplně všude, já nechápu z jakého důvodu. Má Oveskas úplně všude záchody. Ne, to je už takhle posezení, tady budeš ráno. A jo, a tady je gauč. A máš problémy zase pokákává. A teďka můžete jít dolů a tady je kuchyň a ostatní části. Tak tam vlez? Tam se nejde vlézt, o můj bože, jo, už tam. Je to celý zacpu, počkejte, už tam půjdu. Tak počkej, já to zničím, tady pojďte sem. Dobrý. Ha? Já tam nevlazu, jel jsem tady, tady je to taky mega dobrý. A tady máte výhled na gauči. Jo, to je hustý. A tady ten bazén a ty torči, to je fakt nádherný, každopádně teď. Pojďte ke mně a musíme jít tady spodem. A já, ještě předtím než vstupuji do baráku, o můj bože, mě zabalo nějaký monstrum, tady tak jsou... Tak umřeš. Tam najdu. To jsou Hagiové, Vagiové, nebo Skeriové, Leriové, to je Skeri Lery, ne? Pomoc. Ne, to nebude skvělé, ale ten je zelený, ne? Jako já to není Skeri Lery, to je Killy Willy, možná i když nevím, je to mega děsivý, každopádně sraz. U mýho baráku, kamarádi, ale předtím, než vás tam pustím, tak musí všichni lidi dát like, abych vám udělal tu house tour, takže dej všichni like. Jo, já jsem u něho. Jo, dali, já to chci vydat. O, mě znovu zabili, dali zabijí tím raketometem, na co máš? Jak zabil třeba 10 naraz. Jako on je fakt dobrý. Už to už není mrtvý nebo ne nějaký dole, on mě hned zabijou totiž. O ne, au. No taky zabili, ale já jsem si na ten mec, já nemám pořád zbán. Mě znovu zabili, já jsem mě stranu, mě zabili tak pětkrát, se mi to vůbec nelíbí. No nic, stras u mýho baráku a já vám jdu ukázat ten nejluxusnější barák ze všech. Nebo já stras, myslím, že nejluxusnější, nevím, jestli budete souhlasit. Tak jo, pojďte tady sem, tady je vchod. No ten je hodně nenápadný. Pojďte do vchodu, tady Ryle, vidíš ho? Jo, to je strašně nenápadný na barva, jo. A tady jsou dveře a ty vylezete nahoru a tady budeme první patro. A tady můžete vidět, že tady je takhle jídlo, obří televize, jídelna a gauč. Jezdí nahoru. Já jsem nahoře. Tam je ovnel onle, ach jo. Co to musí zničit?
Tak, co na to říkáte, to tady dobrý? Je to tady trošku také předspané, no. No, moc televizí na sobě, to nemůžu jít tolik televizí na sobě, nedívej, jak to vypadá. To je zajímavý. Pojď to opatro, víš, a tady mám další jídlo, mám tady postel a záchod a počítač, kde hrajou hry. To je hustý. Ne, protože tady to sklo, to nevypadá moc dobře a tady to levituje ty věci. Ono, vy tam nevidíš, já nevidím z okna. A ta lednička je úplně naopak, ta lednička do stěny se otevírá. Dobře, tak jo, tak můžeme jít ještě opatro, víš, a tady je bazén, ve kterém se dá koupat. A jak hodnotíte můj baráček? Mám tady všude květinky, aby to byl čistý vzduch. Kolik mi dáváte bodů? To je strašné. Ten bazén, ten je fakt divný, to je udusem. No se potopíš, kde běž pryč? Ten bazén je lepší. Dobrý, ten je lepší, no. Jako uznávám, že vaše nejzabezpečenější baráky proti monstrům jsou asi lepší, fajn. Dáváte mi aspoň jeden bod. Dám ti nula. Dá tam 10. O, OK, 10 bude docela dobrý, tak já jdu bojovat proti těmhle hnusným ufonům a vy nakoumujte na bouchášu.cz!